to vydělala i vám. Samozřejmě už ji máme na pořád, jo? Protože ona, kdyby jsme ji dali pryč, tak by umřela. Jo? Honem, honem běž, pacha na toho kameramana. No pojď. A nech pana kameramana. No pojď. No tak nepoznala nic jiného, takže pro ní je to přirozený, jo? Ale snažíme se, aby se tady samozřejmě měla dobře. No, tak. Jo, jasně. Jo. No pojď, no jde. Wir können nicht reingehen. Willst du noch? Wie geht's dir? Ja, es geht. Dann mal los! Es geht schon. So. Ich bin so voll gange. Zlobíš je. No.